Dobré ráno, vážení diváci. Je 5:45, což je taková moje obvyklá doba, kdy vyrážím na výlet. Akorát tentokrát nás jede trochu víc. Vítejte při sledování. Jedeme do Železné Rudy Alžbětína. Tam přestupíme na autobus na Velký Javor. Tak teď jsme v Klatovech, kde máme pobyt přes 10 minut, protože tady končí dráty, takže tady se mění lokomotiva. Tak tady za mnou můžete vidět moderní informační klatovský systém. Se byli projít na autobusový nádraží, který je v jiné části města oddělené plotem. No, autobusák je tam. Tohle je Klatový železniční stanice? Ne, to je nádraží. Klatový nádraží Českých drah. Tak přijeli jsme do stanice Železná Ruda Alžbětín, která je hustá v tom, že je spojená tady dohromady s tou německou. Tamhle vzadu je vidět lokomotiva, která nás táhla, tak když objíždí tu soupravu, tak objíždí přes německý území. Fascinuje mě, že ačkoliv je to jako jedno nádraží, který na první pohled vypadá, že je ucelený, tak ta dispozice nástupiště úplně jako odlišná. Na obou stranách jsou sice 3 nástupištní hrany, ale tady je jedna u budovy, jedna na tom prostředním nástupišti, kdežto na české straně je tady vnější nástupiště na té straně u budovy, ale jakoby daleko od budovy, a tak je tamhle ostrovní nástupiště ještě s kolejí navíc, tamhle slepou. Tak já jsem ještě v Česku v Železné Rudě, kdežto Asalnex už je kde? Bayerische Eisenstein. Došli jsme dovnitř německé části nádraží, kde je úplně skvělý infocentrum o celých horách, a byla tady modelová oblast, modelová mapa, kde se svítily ty jednotlivé místa, kam půjdeme i kam nepůjdeme. Teď tady přijel vlak společnosti Waldbahn, což patří pod Die Länderbahn. Tohle je linka do Platingu a jezdí přes města Cvísel, Regen a Otescel, přičemž ve Cvíselu odbočuje trať na Bodenmais, kam dneska půjdeme. A teď já vlastně jedu nahoru kabinou, kolegové půjdou pěšky. Tohle je prostě místní lístek. Tohle je lístek a tohle je prostě účtenka. Vítejte v Německu. Cestou jsme se dostali na most na Arberweg, tedy na Arber cestě. Vede tady přes místní malý potok, tomu odpovídá i jeho velikost. Je celkem malej, řekl bych, že možná ani 2 lidi se vedle sebe úplně bezpečně nevejdou, ale to samozřejmě na té úzké cestě stačí, takže si myslím, že to celkově odpovídá intenzitě provozu. Rozhodně zaujme jeho vzhled, který je zaměřený hodně do bíla, stejně jako vidíme třeba na rohanský lávce, holka. Stává se mu jako špatné údržby, takže ta bílá už je spíš tmavá než původní bílá, stejně jako na té lávce, o který mluvím. Takže za to bych ji spíš body ubral, zároveň jako zbytečně mohutná. Vlastně v tom se taky podobá té lávce, akorát nemá to zábradlí. Takže si lávka, my jsme ještě nerecenzovali, ale tak řekl bych, že lávka bude mít málo, takže tomuhle bych dal tak 30%. Je slunko, jo? Jako by je to mega nepříjemný tady bejt. Nemohli tady dát tmavší sníh trochu? Druhou dopravní zajímavostí tady nahoře je to, že od stanice Vajíčkový lanovky k hospodě, která je o trošku níž, aby se nemuselo chodit pěšky, tak vede krásný prosklený výtah. Má 3 stanice, jednu nahoře, druhou dole a třetí uprostřed, která je tajná, prej. Takže se tam nedá vystupovat, musel by člověk mít klíč. To je ta, kterou vidíte dole, to je ta prostřední tajná, a ta procestující, která je ještě níž, tak to je podzemí. Hele Rafe, to byl asi blbý nápad si sem brát sandály, co? Docela jo, no. Takže jsme v Německu, takže se tady samozřejmě bez ověření věku můžu koupit pivo, které je legální. Jako 10.
Tak někteří zvolili sandále, ale co zvolil Štěpán? K čemu to je dobrý, Štěpáne? Ti to nesmeká, ale. Jsme na dalším krásném vrcholu, Malém Javoru. Když se podíváte tam na výhled, tak to budete mít strašně přesvětlený. Dali jsme si tady dobré pivo, pod vrcholem jsme si dali levné pivo v německé hospodě a teďka jdeme do Bodemaj. Jenom pro záznam, já jsem neměl pivo, já jsem měl Radlera. A Štěpán pravdivě říká, že měl Radlera. To nevíš, že v Radleru je taky alkohol. Máme tady Vítka pod sněhem. Jakoby nejlepší efekt je, že já tady nosím takhle flašku. A vždycky, když zapadnu, tak takhle vypadne. Ale jak to docela pohodlný. Možná se ptáte, proč jako dopraváci jdeme k vodopádu. Tak já k tomu mám docela racionální vysvětlení. Já si myslím, že pozorovat vodopád je vlastně pozorovat dopravu. Protože je to něco jako když třeba stojíš nad autobusovým terminálem a pozoruješ, jak tam jezdí ty autobusy, nebo jak tam chodí ty cestující, to mě hrozně baví. Tak to samé je pozorovat tu vodu, že jo, jak tam takhle jede. A je hodně podobný. Proč jsme na nádraží Bodenmais? Aspoň doufám, že se to dostalo do plánu díky mému doporučení, které jsem získal před 5 lety od mého vysokoškolského učitele pana Jacury. Myslím, že docela známý v dopravní komunitě. A řekl, že tohle je typický příklad nově rekonstruovaného nádraží, který nemá žádný zbytečný zábradlí, žádný zbytečný prostě nechutný cedule. No, vlastně tady není z digitálních věcí vůbec nic, kromě jednoho odjezdového panelu. A je to nově rekonstruovaný nádraží třeba v posledních 10 letech. Je to konečná stanice železné trati a tohle by se prostě v Česku nestalo. No. Hustý. Momentálně se chystáme jet tím Waldbahnem do Cvízlu a tady je zajímavá věc. Sem si strojvedoucí strčí klíč, aby si schodil tamhle ten přejezd. Tak jsem zjistil, že strojvedoucí tady má asi nějaký pager nebo něco, čím si to schodil sám, než se rozjel. Ale takhle to funguje jinde, věřte mi. Teď brzdíme do Cvízlu, kde se potkávají tratě celkem ze 4 směrů. Je to taková krásná, malá přestupní stanice. A co mě fascinuje, že ve vlaku to hlásilo předdefinovaný přípoje. Ale jsme na letišti Železná Ruda Alžbětín. Jediný obchod tady v okolí je duty free. Jako fakt to tady vypadá jak na letišti. Jsou tady ceny v eurech a pod tím jakoby ještě menším v korunách. Ale vlastně jako není to zase drahý, teda jo. Jako, kurz je plus minus férovej. Máš vodu za 25, tak to Albertu koupíš, já nevím, za 18, to vlastně nic tak drahý. Co jsme si koupili k snídani? No, jako měli tam sušenky, takovýhle balení za 25 korun. To bylo docela výhodný, to byla jediná výhodná věc, co jsem tam našel. Takže vlastně docela jako velký zklamání. No, protože... Žádný ovoce, mléčný produkty. Ne, to samozřejmě nečekej. Jenom balený, drahý sušenky, nebo aspoň vypadající draze. Pokračujeme v našich výhodných nákupech v Železné Rudě a jdeme jenom pro pečivo, jsme říkali. Jenom pečivo. Tak jsem zvědavý, s čím vším odejdeme. Nyní jsme v Železné Rudě, kousek od hranic s Německem samozřejmě. A tohle je apartmán, který jsme si na tuhletu noc zaplatili. A tady teď prostě náhodně debatujeme o dopravě i nedopravě. A tady je už známý Ondra. A je to tady prostě fajn. Ondro, řekneš nám něco? No, řeknu, že je to tady prostě fajn, debatujeme o dopravě, co si řekl ty a popijeme k tomu nealkoholické nebo alkoholické nápoje a chystáme se na další den. A tohle mohou zažít i někteří z vás. Přihlášky do zdopu v popisku. No potom, co jsme vám nadávali na ten první obchod, kde bylo vůbec nic, tak jsme se rozhodli do druhého vedlejšího, který vypadal úplně stejně zoufale. Prostě zase ten název duty free, což vůbec nedává smysl. A vyšli jsme dovnitř a úplně koukám. Tohle je normální obchod, jako. Tam byly prostě špagety, jo, pečivo, sýr, jako salám, jo.
prostě velká nabídka nápojů, jako piv, i nealko nápojů, ovoce a jogurty tam teda jako nebyly, takže jako dokonalý to nebylo, ale pořád jako se tam dalo nakoupit, což jsem nečekal, že se dneska stane, tak jsme si normálně teďka z toho udělali špagety jako s pečitovou omáčkou. Tak dojeli jsme do stanice Gottescel a kam se chystáme teď? Teď se chystáme do města Viechtach, tady tou krásnou lokálkou. Která je krásná jako všechny ostatní. No, ale ta trať bude krásná podél řeky Regen. No a pak po staré trati do Blajbachu. Zjistil jsem, že na tyhle trati platí německý ekvivalent k D3 a to znamená, že teď jsme tam stáli v jednom místě, kde se dá normálně křižovat, jsou tam samovratné vyhybky. Co je zajímavé, tak konečně jsem viděl, jak si tam strojvedoucí klíčem zapíná závory. Tak teď jsme dojeli na konečnou Viechtach, kde má dopravce i zázemí, trať tady končí. Ale jak jsem mluvil o ty D3, tak jsem se teď bavil se strojvedoucím, protože mě zaujalo, že ty dopravně D3 Eisenach si musel dojít ještě na vedlejší nástupiště pro ten klíč od toho přejezdu, aby se mohl pokračovat. A jinak ve vlaku si ještě zavolal dirigujícímu dispečerovi. V Německu se nemusí v každý dopravně D3 ohlašovat. To jenom v Česku se musí po nehodě na Perningu. Můžeme jsme konečně doplit demižon, tak musíme najít nějaký dobrý místo, kam ho umístit, ten prázdný demižon. Teď už jsme na začátku té zrušené trati, dnes to je cyklostezka a líbí se mi, jak Němcům prostě záleží na zelení. Máme tady strom, který určitě produkuje hodně kyslíku. Takže jsme teď došli do místa, kde stávala zastávka Fichtental, nebo stanice. A už to je asi třetí zastávka. A tahle je jediná jako s pořádnou budovou. Těžko říct, jestli je původní. Co bude, že když tam je ta původní cedule? Spíše zajímavý, že zrovna teď se rozhodli jako zrekonstruovat země. Takže jsme došli k samoobslužní prodejně, tady na zrušený trati, ze který je cyklostezka. Myslím si, že si jako hodně věří, že jim to fakt někdo zaplatí, jo? Jako my jsme poctiví samozřejmě. Ale prostě tady si dáte peníze do kasy, nebo zaplatíte tady přes Google Pay a můžete si tady vybrat jako z bohatý nabídky. Já si myslím, že je docela hustý. Je to výhoda, pokud s někým nechcete mluvit, nicméně já znám ještě lesní bar v Jeseníkách, který funguje podobně až na to, že to není takhle budova. Takže já vás vítám na střeše zastávky Lehen, tady se asi leží a je to uprostřed lesa. Nevím, jak jste se sem dostal, každopádně je tady super. Tak teď jsme došli k mostu, ale je tady plot, tak by mě zajímalo, jak ty vlaky tady dřív jezdily, když tady je plot. Tak oni měli klíč, ne? Právě, jestli v té skřínce vemeš ten klíč a tím si odemkneš ty dveře. Takže je otázka, jak budeme pokračovat, nicméně tady jsou dodnes ještě koleje. Tak tady je konec zrušené trati, další most chybí a tamhle se trať připojovala na železnici od stanice Lahm. A na druhou stranu vede do města Cham. Zaujalo mě, že tady v Německu na mnoha lokálkách, není to první, kterou tady vidíme, mají ocelový pražce. Ne, že bychom v Česku to jako neuměli, ale není to moc častý, protože je to drahý. Ty pražce jsou z oceli, že jo, která je mnohem dražší než beton, jako normální pražce. Ale na druhou stranu umožňují jako lepší obloukový poměry na té trati, že asi tady jsou bohatý a chtějí si dovolit lepší rychlosti na trati. Jsme nastoupili do dalšího Spidera, tentokrát dopravce Oberpfalzbahn. Je to zhruba stejný jako u Waldbahnu, což znamená, opěrky tady jsou, sedačky jsou starší, jsou tady stolky, zásuvky, police na zavazadla a všeobecně je to takový jako ne úplně super dojmem. A co se ještě liší je to, že tady jsou všechny sedačky jako 2, ulička a 2, když tam byly jak v 810 3 a 2. A Slanek si myslí, že jakoby uspořádání 3+2 na osobáku, jo, kde jdeš jenom chvilku, není jako nutně špatně, mi se to docela líbí, ta myšlenka. Takže jsme právě v Chamu na náměstí a tamhle je taková super věc, že ke kostelu je přidělaný kebab s kebabem. Myslím si, že je to docela inovativní.
Tady je nádraží Cham, tady je konec našeho výletu. Teďka nastoupíme do Alexe, směr Praha, za 3 hodiny jsme doma. V Alexu, ta voze, kde 1 a 2 je takhle bistro, který se nepoužívá. Ale myslím si, že by tady bylo jako příjemný takhle posezení, ne? Jako by tady mohl být i český minibar, ale no, tak není to, no. Jak sami vidíte, tak jsme v tunelu a to znamená jediné, blížíme se do stanice Praha hlavní nádraží, kde je na čase ukončit náš vlog. Takže děkujeme, že jste se dodívali až sem a budeme se těšit zase někde jinde. Ahoj!